Karla Schwarzenberga, taky s námi. Hezké dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Já si myslím, že vlastně teďko ke změně nedojde. Že vlastně ten Zeman vrátí, nebo tu naději, kterou jsme měli, že se nový vítr, nový prostor, nový náhled, že tohle to tak jako usnulo. Výsledky voleb jsou takové, jaký jsou, to člověk musí akceptovat. A pro mě Zeman přece jenom, jak si reprezentuje, jako nejen, že se osobně nezmění, si myslím, že ta funkce zase tak s ním nezamete, to on zase je v tomhletom sám sebou jako osobnost, ale že se to naváže na tu neprůhlednou politiku, že se bude pokračovat v takovým tom, jak prostě člověk neví vlastně, co se v té politice děje, teďko někde něco, taková ta tajná aliance mocných a bohatých. Jsou to příliš černé chmury? Nemyslíte, že Miloš Zeman se bude chtít zapsat jako 11. prezident Československé a České republiky, jako 11. figura v úřadě pozitivním písmem do dějin a že se změní, protože se může poučit i z chyb Václava Klause, viz jeho novoroční amnestie a to, jak se zatím zapisuje Václav Klaus na závěr funkční období do těch dějin? No, nemyslím si, že se Václav Klaus zapisuje pozitivně třeba s tou amnestií. A pro mě Václav Klaus jako nebyl dobrý prezident, ale prostě byl prezident. Ale tady si myslím, že u toho Zemana samozřejmě se bude chtít zapsat pozitivně, jako každý politik. Jde o to, jako, jak bude ten zápis a co bude skrytý pod tím zápisem. Nevím, tady samozřejmě my máme ta konstrukce tohle, ty společnosti je demokracie a demokraticky tohle to všecko proběhlo. Ovšem demokracie v každé zemi je trochu jiná a my ji taky naplňujeme. Takže já mám pocit, že teďko v té demokracii jsme se zase vrátili někam trošku zpátky a že ten výhled do budoucna snad půjde jinudy. Ale ta zkušenost, že Schwarzenberg získal téměř 45%, to je určitá věc, která bude hrát svoji roli, si myslím, v budoucnosti. V jakém slova smyslu? Já si myslím v takovém, jak teď lidi, si myslím, propadali takový ty beznaději, že se nemůže nic změnit, že všechno zůstává stejný, že člověk do toho nevidí, že to jsou jenom takové řeči v médiích, že někdo něco udělal, pak se na to zapomene, nebo dostane amnestii, a že to celý vlastně úplně marný. Tady někde se zasvítilo, ale myslím vůbec celou tou přímou volbou, jakože že ty šance se otevírají víc a ta přímá volba by mohla taky víc to, že lidi budou mít pocit, že sami můžou do toho lépe zasahovat. No, bezesporu ta přímá volba i volební účast ukázala, že lidé mají zase o politiku zájem, protože jim byla svěřena do rukou pravomoc přímo si zvolit hlavu státu. Přesně tak. Asi myslím, to bude pokračovat i s tou jasností, s tím jasným výsledkem volby, tak jak to dopadlo a tak jak to mohlo dopadnout. To si myslím, že zůstane už historický fakt. Konstatuje Jaroslav Hudka, písničkář. Znovu se vrátíme i